Zdravím všechny diváky a diváčky kanálu Case Dragon a dnes se společně podíváme na osudy postav z příběhu Harryho Pottera. Tedy alespoň tak, jak je v různých rozhovorech interpretovala autorka J.K. Rowlingová. Většinou se mi bohužel ale nepodařilo dohledat konkrétní rozhovor, kde danou věc řekla. Nicméně většina těchto informací se opakuje na různých webech a různých stránkách na internetu, takže budu doufat, že většina z nich je správná. A pokud něco nebude sedět, prosím vás, napište to dolů do komentáře a odkažte na nějaký zdroj. Zároveň chci upozornit na to, že to, co se odehrává ve filmu, se často nepříliš shoduje s knižním originálem, ze kterého já vycházím a vychází z něho i většina Potterheadů. Takže i na to prosím myslete u tady tohoto videa. Pojďme na to. Harry Potter. Po poražení Lorda Voldemorta se stal Bystrozorem a později se mu podařilo dosáhnout i funkce vedoucího odboru. Oženil se jak známo s Ginny Weasleyovou. Ron Weasley. Čas pracoval se svým bratrem Georgem v kratochvilných kouzelnických kejklích, později se připojil k Harrymu a stal se Bystrozorem. Hermiona Grangerová. Jako jediná z hlavní trojice se vrátila do Bravdavic a dokončila sedmý ročník. Později pracovala na ministerstvu kouzel na odboru uplatňování kouzelnických zákonů. Dále bojuje za práva skřítku. A jak je dobře známo, vzala si Ronalda Weasleyho. Ginny Weasleyová. Po škole se stala hráčkou fanfarpálového týmu Holyheadských harpí a později z týmu odešla, aby se věnovala dětem. A manželovi Harrymu samozřejmě. Fanfarpálu se ale nadále věnuje, píše o něm do Denního věžce. K těmto čtyřem zmíněným postavám by bylo asi dobré říct, že se společně podívali na další mistrovství světa ve fanfarpálu a znovu se zde setkali s výborným chytačem Viktorem Krumem. Harry, Ron a Hermiona dokonce dostali svou vlastní kartičku do čokoládových žabek. Den, kdy se to stalo, Ron označil jako nejlepší den svého života. Nevím, co by na to řekla Hermiona. Neville Longbottom. Stal se profesorem bylinkářství, oženil se s Hannah Abbottovou, tedy se studentkou z Mrzimoru ze stejného ročníku, a žije v Prasinkách. Spoustu lidí zajímali jeho rodiče, ti bohužel stále zůstávají nemocní u svatého Munga, stejně jako Zlatoslav Lockhart. Lenka Láskorádová. Ta se věnovala studiu dosud neznámým neobjeveným tvorům a dokázala existence části z nich, bohužel ale musela uznat, že muchlorohý chropotal opravdu neexistuje. Její muž se jmenuje Rolf, je to vnuk slavného mloka Scamandera, který je autorem Fantastických zvířat a Kde je najít. Percy Weasley. Ten zůstal na ministerstvu a pracoval přímo pod Kingsleym Bastorkem, který se nakonec stal ministrem kouzel. Firenze. Pokud jste nečetli knihu o velké části života tohoto kentaura, nic nevíte, ale ten se právě od 5. ročníku stal učitelem jasnovidectví v Brumbálově škole, což právě v 5. díle způsobilo, že byl z lesa vyhnán. Po bitvě v Bradavicích se ale mohl navrátit ke svému stádu do zapovězeného lesa. A teď jedna ženská, která nás určitě všechny zajímá. Dolores Umbridgeová. Tuhle postavu spoustu lidí nenávidělo víc než samotného Voldemorta a já se vůbec nedivím. A taky dostala to, co jí patří. Byla odsouzena za procesy proti čarodějům z mudlovských rodin. V Azkabanu už na tom ale asi není až tak špatně, protože Boskomorové už tady tuto pevnost dávno nehlídají. Malfoyovi. Rodina, která se dlouho řadila ke smrtijedům, nakonec vyvázla bez trestu a v Azkabanu neskončila. To především díky činu Narcisy Malfoyové, která v lese lhala Lordu Voldemortovi a tvrdila, že Harry je mrtvý, přestože tušila, že není. Malfoyovi za své činy v kouzelnické válce zaplatili tedy jenom tím, že vážnost jejich rodiny povážlivě klesla. Draco, který se sice nestal Harryho přítelem, ale víceméně spolu začali vycházet, se nakonec oženil s Astorií Greengrassovou, se kterou měl syna Scorpiuse. A tohle už bude pro toto video všechno. Já doufám, že se vám líbilo a pokud ano, tak určitě nezapomeňte tady tomuto videu dát like a odebírat kanál Cage Dragon, abyste se dozvěděli další zajímavé informace z pozadí příběhu Harryho Pottera. A pokud vás baví hry, ty najdete na tomto kanále taky a samozřejmě i Let's Play na videoherní sérii Harryho Pottera, kde začínáme od prvního dílu a pojedeme až na konec. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se zase potkáme u nějakého videa na kanále Cage Dragon.